vaginální mapování je léčivá technika. Je to takový hluboký proces, kterým prochází žena, když přijde na sezení vaginálního mapování. Je to masáž jednotlivých bodů ve vagíně, kdy se hledají vlastně body, které jsou buď necitlivé, anebo nějakým způsobem bolestivé. Pak je ještě technika vnějšího mapování, kdy vlastně se masírují vnitřní strany stehen a podbřišek, kde se taky ukládá hodně toho stresu a ženy tam vnímají velkou bolestivost. Všechno se samozřejmě provádí v hygienických rukavicích s olejčkem a vlastně masírují se nebo stlačují se vlastně tyto jednotlivé body. Mnohdy ty body ve vagíně, v té tkání vlastně můžou být takové jako stuhnuté, vytvoří to tam vlastně takový jakoby hrbolek, nebo naopak takovou jako propadlinu. A to se vlastně masíruje více či méně citlivěji, podle toho, jak si to žena řídí, tak aby to bylo pro ní samozřejmě komfortní a příjemné. I když mnohdy to je bolestivé a není to úplně příjemné. A masíruje se to vlastně do úplného uvolnění. A začni do ní posílat svůj dech. Jakoby se z ní chtěla nadechnout a zase zpátky do ní vydechnout. Každý člověk vlastně prožívá během svého života nějaké, řekněme, traumatické události nebo stresové situace, které si tělo velmi dobře pamatuje. My už naše mysl tady ty události může úplně vytěsnit, ale v tom těle se nacházejí stopy, které se vlastně tím vaginálním mapováním můžou vlastně jakoby znovu oživit a tím pádem odejít z těla. Mapováním jsem si myslela, že to, co prožívám při milování, jsou slastné pocity. Po mapování jsem zjistila, že to byla bolest. Nikdy mi nevadilo, že neprožívám orgasmus. V podstatě až po mapování jsem zjistila, že to, co jsem zažívala při milování, nebyl orgasmus, ale spíš takový emoční výbuch. Takže ale orgasmus určitě ne. Jo. Takže až po mapování jsem začala zažívat postupně orgasmus. Nejdřív uděláme prohlazení jedné strany vulvy a druhé strany vulvy, aby jsme zjistili citlivost, jestli je na jedné straně citlivější nebo je stejná, nebo co tam cítíš. Ženy se po mapování cítí více uvolněné, více se můžou prožívat jako ženy v té své ženské esenci. A rozhodně i při tom milování prožívají větší uvolnění a to, že si dokážou tu sexualitu vlastně radostněji užít. Mění se to nějak? Mění se to, myslím si, že spíš už trošku příjemný. Už trošku příjemný, dobře. Chceš tam zůstat na tom místě, anebo máme jít dál? Může vlastně dojít k tomu, že najednou začnu sama sebe se cítit, začnu vnímat, začnu velmi vnímat i to, koho do sebe pustím a koho ne. Takže vlastně začnu vnímat i svoje vlastní hranice, což je pro ženu velmi důležité, protože velmi často jdeme do intimního spojení s někým, kdo tam vůbec nepatří. A je to tak intimní zóna, když si vezmeme, ta vagina je v nás vevnitř. A když si tam pustíme kohokoliv, kdo tam nepatří, tak se to projeví výtokem, bolestí, jo, necitlivostí. Takže vlastně se žena učí vnímat sebe sama a svoje potřeby. Spoj se svým dechem a vnímej to, jak se právě teď tvoje tělo cítí, jak se ti v ním daří. Určitě bych doporučila mapování ženám, které právě třeba mají bolestivou menstruaci nebo nemají třeba menstruaci vůbec. Ženy, které prožily nějaký bolestivý porod nebo naopak ženy, které třeba potratily své miminko a je to pro ně velmi jako bolestivá samozřejmě zkušenost, která v tom těle a obzvlášť vlastně v té vagině zůstává zapsaná.
dále ženám, které třeba nejsou v kontaktu se svou pánví, nemůžou se vlastně jako spojit s tou svou ženskou esencí a být vlastně v životě uvolněné a vášnivé a prožívat se vlastně jako ženy. Nebo ženy, které neprožívají orgasmus. No a určitě v neposlední řadě taky ženy, které třeba prožily nějakou traumatickou sexuální zkušenost, ať už je to třeba znásilnění nebo pokus o znásilnění. Vaginální mapování má trvalý efekt, pokud žena začne vstupovat do milování se svým vědomím, pokud jakoby si jasně nastaví svoje hranice a nevytváří si další traumata tím, že vlastně si zvolí nevhodného partnera, že vlastně pustí jakoby do sebe někoho, kdo tam vlastně nemá být, anebo nějaké další situace, které vlastně vůbec překračují její hranice. Takže ano, ten efekt může být trvalý, i když doporučuji, aby žena i po tom vaginálním mapování aspoň jednou za rok si dala takový jako dárek sobě, že znovu se vrátila, znovu se napojila, protože tam je hodně důležité to napojování se vůbec. Některé ženy úplně poprvé v životě během toho procesu vlastně najednou dají pozornost té vagíně. A to, že dají tu pozornost, tak to je velmi léčivé. Takže jakoby dávat tu pozornost opakovaně, jednou za čas, tak jak jdeme jednou za čas na nějakou masáž, tak tohle by měla být součástí vlastně vůbec života ženy. Protože je to péče o sebe, o to, co máme jako nejkrásnější, co je vlastně symbolem té ženskosti. Příkladů je asi víc, ale jeden z teď vlastně z poslední doby je takový, že za mnou přišla žena s tím, že neprožívá orgasmus, že vlastně, když se miluje se svým mužem, tak prakticky nic vlastně necítí, nebaví ji to. A když jsme vlastně udělali první mapování, tak druhý den mi volala, že večer se milovala se svým mužem a že to bylo až neuvěřitelné, že vlastně prožila dokonce dva orgazmy za sebou, vaginální, a byla z toho velmi taková jako šťastná a říkala, že vlastně jako její muž vůbec nerozuměl té proměně nebo nevěděl prostě jako co se stalo a sám ji vlastně potom na stůl jako i položil peníze a říkali, že vlastně jako na další mapování, že ji zve.